Jak už jsem vám v mých předchozích videích říkala, budu vám postupně představovat všechny mé hosty, kteří přijedou na naši první mezinárodní charitativní kadeřnickou show, která se bude konat 2. 2. 2020 v Praze, v tom hotelu Praha. Mým prvním hostem je moje úžasná a dlouholetá kamarádka Marcela Blechová. Marcela Blechová pochází z Třebíče. V roce 1992 založila svůj vlastní kadeřnický salon Top. Své zkušenosti skvědala nejenom v České republice, ale i v zahraničí. Je členkou education týmu Goldwell a členkou týmu Mercedes-Benz Prague Fashion Week. Její úspěchy jsou nepřeberné, ale za ty největší úspěchy bych ráda vyzdvihla první místo v Calzone Challenge v Paříži v roce 2010. A v roce 2017 vyhrála za Czech and Slovak Racing Award dokonce dvě ceny, a to v kategorii Avantgarda a v kategorii dámský komerční účest. Je to kadeřnice, která je neskutečně kreativní a má neutuchající energii. Já musím říct, že vždycky, když děláme společně nějakou akci, nějakou show nebo školení, tak je to naprostá souhra energií a jsem strašně vděčná a strašně šťastná, že Marcela moje pozvání přijala. Ahoj, vaše Dana Tybesen.